Philips Series 9000 Aquatrio 3 v 1. Modří jistě již tuší, že před sebou nemáme obyčejný vysavač, ale je to takovej multifunkční mazel, který toho doopravdy umí hodně. Konkrétně klasicky vytírá, následně zvládne fungovat taky jako velmi efektivní mop a zároveň se sám po úklidu i vyčistí, co víc si přát. Navíc ho můžete i rozložit a používat jako takový ten příruční vysavač na drobnější úklid v kuchyni, v obejváku, v dětském pokoji nebo se ho třeba sebou vzít do auta. Když budu skutečně upřímnej, tak není to ten nejlepší vysavač, co jsem tady kdy měl, protože nemyslím si, že by byl až tak brutálně výkonný, jak bych si představoval. Nicméně stále patří do takových těch top 5, co jsem tu měl, a to, co ztrácí na tom svém výkonu, tak to si podle mě vynahrazuje tím, že je multifunkční, že umí mopovat, že má spoustu různých featurek a drobností, který podle mě za to vážně stojí. Začal bych asi balením, který, jak můžete vidět za mnou na skříni, tak je poměrně velký, ale hlavně je narvaný spoustu tady těch věcí, kterých je doopravdy hodně. Začal bych asi tím nejdůležitějším, což je hlavní tělo. Teď jsem trefil kameru nahoře. Každopádně, tělo není tohleto všechno, ale jenom tohle. Tohleto je potom vysávací část, který se dostanu. V tomto malém tělíčku se skrývá poměrně dost výkonu. Neřeknu vám kolik, protože Philips to neuvádí a za druhý by vám ta hodnota stejně asi nic neřekla, ale výkon je to dostatečný na to, abych s tím byl spokojený. Není teda až tak brutálně velký, jako jsem měl u jiných vysavačů, ty byly podle mě trošku silnější, nicméně výkon stále dobrý. Máte tady docela pohodlný madlo, takže se to drží jak nějaká zbraň futuristická. Máte tady zezadu výměnou baterku, kterou ovšem nedobijete sami, pokud nebudete mít k tomu nabíječku, kterou si můžete dokoupit se sekundární baterkou navíc. Každopádně nabíjíte to klasicky takhle kabelem tady přes tělo toho vysavače, což je trošku mrzutý. Nevadilo by mi třeba nabíjet jenom samostatně tu baterku, přišlo by mi to takový možná uživatelsky přívětivější, ale to nechám na každém z vás. Co se týče potom té přední strany, tlačítko na odepnutí těch různých nástavců, barevný displej, který vám ukazuje, kolik vám zbývá času, kolik na jakou úroveň vlastně vysáváte nebo mopujete, potom tady máte power button a dvě tlačítka pro úpravu vlastně rychlosti, případně vody při mopování a potom jedno speciální stříbrný tlačítko pro samočištění, k tomu se dostanu. Následuje potom zbytek těla, který je rozdělený na dvě části. Jak jste mohli vidět, tu první, ta je určená pro vysávání, ta druhá je potom tady určená pro mopování. Ta vysávací část je podle mě dostatečně velká pro vysání celého bytu, dokonce musím říct i opakovaně, nicméně nebudu lhát, opět tady chybí údaje o objemu nádoby na nečistoty, takže přesný číslo vám neřeknu, ale když jsem se na to tak jako díval, tak si myslím, že to je nějakých 350-400 ml zhruba tak, ale doopravdy, zase znovu, stačí to na to, abyste i větší byt vyluxovali dvakrát po sobě. Potom, když to takhle vyklopíte, tak vytáhnete filtrační systém, který teda Philips neudává, jestli je to HEPA filtr. Já si myslím, že ne, každopádně Philips aspoň udává, že to je omyvatelný, což je super, že doporučuji jednou za 14 dní, jednou za měsíc to omejt, vydrhnout, nechat to natopení se vysušit, ať můžete spokojeně jako pracovat na plný výkon. Tak, nechybí tady ani standardní kovová prodlužovací trubice, což je normální. A potom tady ten perfektní nástavec na vyluxovávání, nebo perfektní nástavec na vysávání, takhle. Jak můžete vidět, je dosti flexibilní, dá se sklopit úplně do 180 stupňů, takže se dostanete prakticky kamkoliv, pod gauč i pod ty úzký gauče, tak minimálně ty hrany okolo vyluxujete, dostanete se pod takový ty starý kovový radiátory, jedna báseň. Já jsem se s tím dostal doopravdy všude a je to, myslím si, že jeden z nejnižších jakoby nástavců, se kterýma jsem měl co dočinění, takže za mě rozhodně. Plus má tady LED světlo vepředu, takže vidíte, co vysáváte, vidíte ten prach, chlupy, nečistoty a tak dál, což je velice příhodný, protože si myslíte, že jste něco vyluxovali, pak zjistíte, že jako vůbec, že jo? Každopádně, když ho otočíme, tak tady máme kartáč, který má pouze klasický plastový štětiny, což je OK, nicméně mě tady osobně chyběly takový ty gumový štětiny, nebo ty gumový vložky, které by stíraly chlupy z koberce. Ale Philips to vyřešil trošku jinak, protože ty gumový vložky dal před ten kartáč a za něj. Takže z obou směrech, když budete luxovat, tak to vždycky budete stahovat dokonce dvakrát, je to super. A musím říct, že jsem byl překvapený, velice překvapený, jak dobře to fungovalo a
že to doopravdy stáhlo všechny chlupy, všechen bordel a koberce byly de facto jako nový, a to jak ty s tím delším, tak i kratším chlupem. Každopádně je tady jediný problém, který s tím mám, že to, když takhle vytáhnu ten kartáč, tak když se na něj podíváte, tak je takový jako, že jo, zachlupacený, jsou na něm namotaný nitě, a to je právě ono, protože u tohle nástavce chybí takovej ten vnitřní hřebínek, takovej ten anti-tangle systém, který by právě zabraňoval tomu, aby se na to ty nítě, chlupy a tak dál namotávaly, takže bohužel budete muset vystřihovat. Což mě trošku mrzí, protože za tady tu cenu by ten prostě anti-tangle systém, ten hřebínek tam bejt mohl. Je to o trošku plastu navíc, jako vylesovanýho doopravdy do takových zubů. Mimo to tady potom máte takový ty menší nástavce, tady ten klasický na čalounění a vysávání zvířecích chlupů, třeba z oblečení. A potom tady tu štěrbinovou trubici, nebo štěrbinový nástavec na vysávání těch uších prostorů. Super je to do auta, super je to na mezipolstáře, do gauče, do těch spár, super je to i za skříně, aspoň částečně vám to dovolí. A samozřejmě u stropu pavučiny v rozích a podél stropu, prostě podél stran. Takže to jsou všechny takovýhle nástavce, které tady máte, a my se vrhneme na tu druhou část, která je potom určená tomu mopování. A musím říct, že to je doopravdy tady ta největší hvězda. Mopovací nástavec, nebo ta mopovací část, to tělo se stává z dvou takových nádob. První, která má kapacitu 450 ml a dáváte do ní čistou vodu, tady se smycím ne saponátem, ale prostě s čističem na podlahy, který je od Philipsu, taky v balení, což je rozhodně milý, má to 250 ml, myslím si, že vám to nějakou dobu určitě vydrží. Potom tady máte druhou nádobu, taktéž odnímatelnou, která je na nečistoty, na špinavou vodu a tak dál, ta má objem 400 ml. Samotný nástavec z kartáči z mikrovlákna je perfektní a podle mě vám reálně odpadá ta nutnost mít doma kýbl nebo jakýkoliv mop a prostě mopovat, ručně se s tím dřít, se dřít si záda a tak dál. Protože tohle je vyřešený geniálně, ty dva válečky, sedle, ty kartáče se točí proti sobě, takže doopravdy sloupnou jakýkoliv nečistoty z té podlahy, nic jim neunikne, zároveň s tím i to trošku vysává, takže pokud je tam prach, tak nejenom, že ho to setře, ale takový ty větší věci to například může nasát. Samozřejmě válečky jsou výmatelný, omyvatelný, nicméně díky tomu, že se točí rychlostí nějakých 4,5 tisíc otáček za minutu, tak prakticky nepotřebujete na ně ani šahat po tom, co skončíte mopování, tak jsou jenom vlhký, nejsou mokrý, ta voda doopravdy se z toho odcáká dovnitř, nasaje se dovnitř do té nádoby na ty nečistoty a odpadá. Často odpadá ta nutnost s nima cokoliv dělat. Reálně teda musím říct, že z tohohle nástavce jsem byl brutálně překvapený, protože není to jak u podobných takovýchhle těch typů vysavačů, kdy máte možnost mopování, kde vlastně to tak jako jenom šudlá a stírá tu podlahu. Tady, jak se to točí a proti sobě, tak jak jsem říkal, doopravdy ty nečistoty sloupává, ať už tam byla zaschlá na zemi, jsem schválně nechal v kuchyni vomáčka z oběda, abych věděl, jestli se to s tím poradí, protože je to jogurt vyklidnutý od dítěte, ať už jsou to nějaký větší částečky, jako ovesná kaše nebo tak, absolutně si to s tím poradí, není problém, setře to, vsaje do sebe, podlaha jako nová, a navíc tohle to je docela dobře voní, takže myslím si, že tady Philips rozhodně v tom mopování minimálně to velice vyhrál. Tím jsme se vlastně i rovnou při představě těch nástavců a částí dostali k tomu, jak to funguje. Musím říct, že funguje to v obou případech skvěle, nicméně abych to přiblížil, vy takhle při mopování vytáhnete nádobu, naplníte ji po rysku, dáte tam podle instrukcí saponát nebo tu čistící prostředek, zaklapnete to tam zpátky, tady nemusíte nic zaklapávat zpátky, tady prostě máte nádobu na nečistoty s filtrem, kterou, když ji budete omývat, taky můžete přiklepnout zpátky. A je to všechno. Nasadíte nástavec, jak můžete vidět, velice jednoduchý. Si to vezmu. Nasadíte motor, to tělo, a jste připravený mopovat. Tady si potom nastavíte množství vody, který chcete, pokud máte nějaký větší nečistoty. Myslíte si, že ta podlaha v té kuchyni je prostě víc zaprasená, tak přidáte trošku víc vody, ten mop to tam pumpne, aby se to řádně navlhčilo, řádně se to setřelo. Pokud naopak chcete jenom tak jakože setřít v létě od prachu a pilu, tak vám bude stačit míň vody. Případně, pokud byste si mysleli, že máte třeba obejvák až moc vlhkej a dlouho by to teď v zimě schlo, tak můžete nastavit, aby se tam přívod vody dovnitř do toho mopu úplně zastavil, a můžete jakoby to dotřít na sucho, prostě zbavit tu zem té přebytečné vlhkosti.
protože, jak jsem říkal, s těma otáčkama, 4,5 tisíce otáček za minutu, tak ty kartáče jsou prakticky jako potom skoro suchý, takže to nabere tu vodu, hodí do toho filtru a vy máte tu podlahu zase o něco trošku suší. Navíc, když ještě se rozpovídám o tom tělu na tom mopování, tak podle mě tady ten dvounádobkový systém je perfektní, protože vlastně odpadá to, co se děje u normálního mopování, kdy většina z nás teda jako používá jeden kyblík a vytírá, vymáchá to v tom bordelu, vyždíme to a pokračuje dál. Tady ten systém dává smysl, jsou to de facto dva kyblíky, nádoba s čistou vodou a saponátem, pumpuje to do těch válečků, ty to vyčistěj, zpátky to proženou tady do té druhé nádoby, která je sběrná na ty nečistoty a nic z toho nepustí zpátky do těch mopů. Takže doopravdy po každý vytíráte, po každý uklízíte jenom tou čistou vodou a je to na tom znát. A nevěřili byste, jak potom dokáže ta nádobka být po tom úklidu černá. Samozřejmě to, že tady jedete na ten dvounádobkový systém, tak má menší mínus v tom, že ta voda se vám vlastně netočí stále dokola, což je plus, protože to máte čistý, ale mínus je to v tom, že jste vlastně limitovaný na tu jednu nádobku na pokrytí nějaký určitý plochy. Já mám byt 2+1, na tu jednu nádobku jsem to vytřel všechno, ale kdybych chtěl jet ještě druhý kolo, což většinou jedu, tak to musím vyměnit, musím tam nalejt novou vodu, dát novej saponát a potom opět samozřejmě vyčistit tady tu nádobku na ty nečistoty jet znova. Takže myslím si, že pokud máte menší byt, tak na jeden jako větší úklid vám ta nádobka stačit bude. Nicméně pokud budete mít třeba jako 3+1, 4+1, tak si myslím, že to budete v průběhu toho čištění muset třeba vyměnit jako tak dvakrát, třikrát. Ale teď přichází to takový velký ale, to, co se mi tady na tom vysavači líbí nejvíc, kromě toho, že dobře uklízí, a to je, že ten mop se potom samovyčistí, nebo vy ho nastavíte na samovyčištění. Je to velice jednoduchý. Vezmete nádobku na tu čistou vodu, vylejte to, co tam zbylo, naplníte to po okraj novou čistou vodou, tentokrát už bez toho čistícího prostředku, vylejete tady ten filtr na ty nečistoty, vypláchnete ho, vrazíte to tam zpátky, potom celou tu věc takhle i s tím mopem vezmete, doufám, že to teď bude vidět, takhle ji sem zacvaknete, nahoře zmačknete to stříbrný tlačítko, který jsem vám ukazoval, a mop se začne sám čistit. Zhruba během 4 minut se prožene ta čistá voda celým tím vysavačem opakovaně, spustí se i ty mopy na ty plný otáčky, takže doopravdy všechno se tam pročistí, odlepí a po těch 4 minutách máte tady prázdno a nahoře máte všechny ten bordel, který opět vylejete a obě ty nádobky necháte uschnout, pak je tam jenom zacvrknete zpátky. Jak jsem říkal, super je, že ty mopovací kartáče díky té vysoké rychlosti těch otáček, tak nemusíte potom se o ně starat, necháte je tam prostě takhle oschnout. A velkou výhodou ještě taky potom je, teď doufám, že mi to tady nespadne, takhle, velkou výhodou potom taky je, to teď nevidíte, já to odklopím, je, že ve spodu toho stojánku, který mimochodem jsem zapomněl říct, taky celý tady ten komplet dostanete jako v balení, teď to vidíte na záběrech, tak máte tam takovýhle odkapávač pod tím, takže nic se vám nikam nevylije, nic vám nikam nevyteče na podlahu, případně kdyby něco zbylo v tom odkapávači, tak to vezmete a vylejte to do vany nebo do záchodu. K tomu čištění ještě jedna věc, vy tady potom v balení máte takovýhle protahovák, když to řeknu, tím samozřejmě můžete pročistit jak tu hlavní trubici od bordelu, prachu a usazenin, tak hlavně tady ten nástavec. Jak tady tu část, tak i potom, co vyndáte ten kartáč, tak tu kartáčovou část tady pod tím průhledným tím sklíčkem. Vysavač je taky překvapivě dost manévrovatelný, jak jsem říkal, nejenom ty nástavce, že jsou docela dost flexibilní, ale i celkově se s ním docela ladně pohybuje, a to je přesto, že váží tady ta mopovací část nějaký 4 kg a tady ta vysávací část zhruba 3 kg. Pokud jde potom o hlučnost, tak pokud se nepletu, vysavač má v píku v maximálu na ten vyšší vysávací režim u toho vysávání nějakých 70 decibelů, přesně tak. Takže to není moc. Reálně musím říct, že to je asi nejtišší vysavač, jaký jsem tady kdy měl, protože v klidu jsem s ním mohl hlučovat o půlnoci, když prostě kočka schodila květináč a vysypala se hlína. Mohl jsem s ním hlučovat ráno, zatímco ještě manželka dospávala a dítě vysypalo nějaký chřupky. Mohl jsem s ním spát i v noci, když například dítě spalo, nevzbudilo ho to. Samozřejmě ne u něj v tom pokoji, ale prostě za dveřma vedle absolutně to nebylo slyšet, takže jsem velice překvapený a vlastně to je i trošku matoucí, protože díky tomu, že je tak tichý, tak má člověk pocit, že až tak jako
moc nevysává. Jo, ale opak je pravdou, jak jsem říkal, saje to velice dobře a ten útlit je prostě jako v obou případech, jak vysávání, tak i to mopování naprosto na pohodu. A úplně jako poslední položku na seznamu, tady mám výdrž, což si myslím, že vás taky bude zajímat. Pokud budete vysávat na první režim, to znamená jako normální sací sílu, tak se dostanete na nějakých 50 minut, což vůbec jako není špatný. Pokud potom zapnete turbo režim, což je druhý stupeň, který jsem používal normálně, tak tam se dostanete na nějakých 25 minut. S tím, že pokud budete chtít mopovat, tak tam se to trošku sníží ta výdrž a tam budete na nějakých 25-30 minutách. Jo, jako tak různě to postřakovalo čas od času podle toho, co jsem vlastně s tím všechno dělal. Tady ty časové údaje mi ve všech případech přijdou jako docela dobrý a já musím říct, že stává se to málo kdy, ale tady ten vysavač jsem nabíjel jednou za 4-5 dní, jako, což je super. Měl jsem tady vysavače, který jsem nabíjel obden dokonce denně, protože dali jste ho na nabití a vydržel vám 15 minut. A to nebyly žádný jako levný šunty, ale i ty dražší modely. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Philips Series 9000 Aquatrio 3 v 1 je podle mě výborný vysavač, jo? Pokud na to ty peníze máte a pokud víte, že chcete jednu věc na prostě dvě činnosti, jak vysávání, tak i mopování, tohle je nejlepší kombo, co jsem zatím jako absolutně viděl. Ta vysávací část, neříkám, že je špatná, to rozhodně ne, je velice dobrá, ale oproti ní třeba konkurence mi přijde o trošku slabší, nicméně nebudete mít problém s ničím, ale když byste najeli na nějaký větší nečistoty, tak si třeba všimnete, že nebo nějaký větší zachlupacení, tak si všimnete, že to budete muset přijet několikrát a ne třeba jako u konkurence jednou. Každopádně, tady ta věc není ani tak o tom vysávání, ale víceméně je to hrozně prezentovaný právě jako ten mop s dodatečnou možností vysávání. Takže ta mopovací část je fantastická. Pokud si koupíte tohle, už nikdy nebudete potřebovat služebnou tchýni na mopování, nebudete potřebovat prostě dbelíč s ničím, nebudete se muset si lopotit, jenom to vezmete tím vysavačem, krásně to samoklouže a funguje to na jedničku. Takže za tu cenu, i když je trošku větší, tak rozhodně doporučuji, tohle to už je jako kombo, takový set pro fajnšmekry, ale jestli na to máte, tak do toho rozhodně jděte. Tak, pro dnes je všechno, já vám děkuju za sledování, dejte like, dejte zvoneček, dejte taky odběr na náš kanál a uvidíme se někdy příště. Zdarec.